Vzpomínám si, jak jsme na základce v 9. třídě na biologii dostali učitele, na kterým už na první pohled bylo vidět, že si ve sbromě moc nepokecá. Byl to takový typ člověka, u kterého se nedokážete tipnout jeho věk nebo jak vypadají jeho přátelé. Testy u něj byly sakra těžký, ale hodiny z toho sakra zajímavý. Měl rád, když jsme měli otázky, když jsme je neměli, zkoušel. Říkal, že buď se budeme ptát my, nebo se bude ptát on. Tak jsme se ptali. Ptali jsme se, co znamená naše sny, kde končí vesmír a jestli jsme v něm sami. Bylo nám okolo 14, začínali jsme žít, pít a kouřit prefabrikované cigarety místo listí v kancelářském papíru. Občas jsme s fakt špatně ublanýho brka měli hrozně dobrý placebo stavy, který nás nesli čím dál výš k dospělosti a absolutní zkušenosti. Přišli jsme si světelznalí a chtěli jsme o tom mluvit. Ptali jsme se ho, jestli kouří, jestli má radši vodku nebo rum, jestli někdy hulil a jestli zkoušel něco, po čem měl halucinace. Řekl, že nabít schopností být zábavný prostřednictvím chemické látky je pro něj téměř urážejícím. Řekl, že je to jako extáze na pyramidách. Zamluvilo se to, ale pro mě to byla věta, které jsem nerozuměla. Věta, kterou jsem pochopit chtěla. Teď už asi ale vím, co tím chtěl říct. Nebo mám minimálně vlastní výklad. Točím se, nejspíš tančím. Světla jsou jasný jako mý myšlenky. Zavírám oči. Jsem jinde, mávám na sebe z balkonu. Svět je jiný, svět je krásný, lidi se baví, lidi se smějou. Všichni jsou krásní, všichni jsou hodní, moji opravdoví přátelé, moje rodina, která je teď tak daleko. Začínám chápat, začínám tápat. Žiju teď, žiju tady a nikde jinde už žít nechci. Tady mě milujou a já miluji všechny tady. Nepůjdu nikam. Jsem k zbláznění živá. Jsem šťastná. Cítím prázdnotu, nedokážu nad ničím přemýšlet a přitom musím přemýšlet nad vším. V mý hlavě je klaustrofobický šero. Cítím se sama a bojím se, že fakt sama jsem. Společnost fenomén lidstva. Jsme stádový druh. Bojíme se, že sami bychom ve volné přírodě nepřežili. Ale byla ta odvaha fakt moje odvaha? Bylo to euforické štěstí fakt moje štěstí? Byla ta láska fakt láska, která vycházela ze mě? Prohlížím si fotky, koukám na videa. To nejsem já, nepoznávám se. Nechci se na sebe vlastně ani koukat. Jako by se mě díval pan Hyde. To přece nebylo mý pravý já. Nebo jo? Ztrácím jistotu ve svém vlastním já. Ztrácím jistotu ve svých emocích. Nemůžu najít svoji vlastní identitu. Včera jsem si jen alkoholem zalívala svý instantní emoce.
pak se mi moc hltala a teď je mi z nich špatně. Představ si pyramidu, je vysoká a špičatá, nejde na ní stát, nebo možná jo, ale musí stát rovně a jistě. V extázi si chceš vznášet, chceš se hejbat a chceš skákat, ale poskočíš na pyramidě radostí a letíš dolů, zraníš se a dost možná se i zabiješ. Vlastně stačí, když uděláš krok vedle. Možná takhle to ten učitel myslel. Nebo si pamatuju, jak jsme si ve škole říkali o Maslowově pyramidě potřeb. Na vrcholu je seberealizace, nejníž fyziologické potřeby, druhý od spodu je pocit bezpečí, druhá nejvýš je potřeba uznání, ocenění a sebeúcty. Ve prostřed jsou společenské potřeby jako pocit sounáležitosti nebo láska. Jak vysoko by asi byla extáze na téhletý pyramidě? Nikdy nechci, aby se do ní vůbec dostala.